uvězněn ve světě lidí. Je červená! Co to je červená? Musí najít způsob. Já se chci vrátit do světa pohádek a zapomněl jsem zaklínadlo. Hubero, Kororo. Jak se vrátit zpátky do pohádky? Já se domnívám, že žije v podobě havrana. Já to moc rád nevidím, když mám vozit zvířata. Můj bratr se umí chovat. Jiří Lábus jako legendární čaroděj Rumburak. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.